s kněžími a naslouchali. Naslouchat. Tak to je potřebné i v tom manželství naslouchat, že? Mluv, pane, tvůj sluha poslouchá. A my v tom modlitevním životě někdy říkáme, mlč, pane, tvoje služebnice mluví. A pán nestihne nám nic říct, my mu tam to všechno předneseme, my mu to tam odříkáme, ale on tolik toho chce dát daleko víc, než mi říct, a nemá šanci. A už prchneme, že jo? No a to má být dialog, čili mluvit i naslouchat. Patří to prostě i v duchovním, i manželském životě strašně důležité.